jsem hrozně rád, že magistrát začíná pomalu se svou elektromobilitou, i když zatím jenom s půjčenými auty, ale považuji to za velice rozumné nejprve je vyzkoušet, především k jejich ceně, a uvidíme, jak budou využita, jak se magistrátu osvědčí, protože přeci jenom dojezd 200 km, 250 km nemusí být někdy až tak dostatečný, takže uvidíme. Dobré je, že se auta dají nabít z normální zásuvky během jedné noci a jak s nimi budou naši zaměstnanci jezdit, uvidíme. Vůz se řídil naprosto parádně, je to auto velmi živé. Já na auto, ačkoliv nejsem na automat zvyklý, tak se mě v tom jelo strašně dobře a ocenil jsem tu neobyčejnou akceleraci.